Tak dobrý den, dneska na Robert a Petr Šachy. Já jsem Petr Koutný. Dneska mám pro vás možná zajímavý šachový trénink. Budou to pozice, kde není skoro co hrát. Teda naopak je možné hrát cokoliv, kdekoliv a jakkoliv, ale je těžké věřit, že hrajeme ten správný tah. Jsou to pozice, kde často si řekneme já nevím, co mám hrát. Ztrácíme čas, energii důvěru, že hrajeme dobré šachy, sebejistotu a jsme možná malinko nejistí. Je to škoda, protože i takové pozice se dají krásně hrát, přináší nám radost a napětí takového toho správného šachového souboje. Pojďme se podívat na to. Doufám, že se vám to bude líbit a že budete malinko lepšími hráči. Na tahu je Černý a co si teďka myslíte, že bude Černý hrát? Jak bude Černý přemýšlet na touto pozicí? Jaký tah ho napadne? Jakou figurkou nebo pěšcem bude hrát? A proč? Je důležité sledovat sám sebe, jak přemýšlíte. Nad čím přemýšlíte? Jaký tah vás napadá a jaký tah vás právě nenapadá? A jedno zlaté šachové pravidlo říká, že když nevíš, co máš rád, a to já nevím dost často, máme si najít naši nejhorší figurku a tu si vylepšit. A přesně o tom bude dnešní video. A uvidíte, že až uděláte pátý diagram, že to bude samo. Pojďme se na to podívat. Když si ty figurky pěkně rozebereme, tak řekneme si, že věžky jakž takž. Nehledáme Dobrou nebo průměrnou figurku, hledáme nejhorší figurku. Takže ty věžky nejsou nejhoršími. Dáma je solidní, ten kůň brání našeho krále, brání dobrého pěšce na D5. Střelec na E6 možná může připadat jako špatná figurka, ale i špatná figurka, která brání důležitého pěšce. Je dobrou figurkou, a nakonec jsme u té poslední figurky. Co dělá tento střelec na E5? Je to možná překvapující, že tento střelec na E5 je v tomto okamžiku tou nejhorší figurkou, ale nic tam opravdu nedělá. Z těchto všech figurek černého je tento střelec nejhorší. Dobře, pojďme se podívat, jak tento střelec rozhodne party. A opravdu to není vtip, když řeknu, že nejhorší figurky rozhodují partie. Buď nám ty partie prohrají, anebo z těch nejhorších jsou ty nejlepší a nám tu partii vyhrají. Čeny zahrál střelec na B8. Ne, to není vtip. Chce hrát dáma na D6 a porozit matem, protože u bílého krále není tady kůň a vlastně nikdo ho nechrání. Nebudem naivní, že bílý nenajde tah G3. Dobře, Natahuje černý a co bude černý hrát? A když se budu opakovat, tak řeknu dobrý, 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 co dělá tento střelec, nevím, kam ho dáme, dáme ho na A7. Proč? Protože připravíme tah D4. Proč? Protože chceme otevřít pozici, kdy věříme, že soupeř má špatné figurky, co mu hraje tento střelec, co mu hraje dáma a věžky a tento kůň mu taky nic moc nehraje. Bílý nemá dobré figurky a proto my zahrajeme střelec na A7 a místo, aby ten bílý si ty své figurky nějak vylepšoval, tak zahrál tak G4. To je typický tah, který se stává skoro v každé druhé amatérské partii. Prostě jeden vylepšuje a druhý o tom neví. <laughs> a vidíte, že prostě bílému nehraje střelec, ten kůň taky nějak nemá velkou perspektivu z tohoto políčka. Jo, kdyby stál tady, tak to je úplně jiný příběh, ale nestojí tam. No a další zlaté pravidlo říká, že když máte lepší figurky, než má váš soupeř, tak tu pozici otevřete a D4 je otvírák jak Brno, takže H6, D4 otevíračka a pojďme zetím, protože v otevřených pozicích se ukáže rozdíl nejen mezi hráči, ale mezi figurkami. Samozřejmě střez na B3 to je zabiják, střelec na B8, proč ne, třeba uděláme dalšího zabijáka tady, a kdyby ne, tak uděláme zabijáka tady. A pojďte se podívat, jak teďka ten černopolný střelec tady skáče, řádí a dělá bílému neplechu. Dáma fotří, střelec na D5, Zetí, vybrat C1, hotovo. Samozřejmě ještě není hotovo, ještě se bude hrát, ale pravděpodobně je hotovo. Wow, střelec na E5, to snad není možné, aby z té nejhorší figurky byla ta nejlepší. D5, vzeti na B2, vzeti na A3 a Chago Bello je konec, prostě je bílý, musí prohrát. Ještě jednou, uh, pojďme se podívat. Když takto budete přemýšlet, vaše nejhorší figurka, dejte jí šanci, dejte jí život a ona vám tu partii vyhraje. Pojďme se podívat na další ukázku. E, na tahu je bílý. Je to strašně jednoduchý. Máte jenom tři figurky, co budete hrát. No, e, protože na šachovnici je dáma, tak ten král ještě zůstane zbaběle za křovím schovaný, teda Schovaný za vlastními pěšci, a proto máme jenom dvě figurky. Z těch dvou figurek, která je horší, ta dáma my si myslím, že nedělá špatnou práci. Ta má prostě spoustu možností, jak být ještě lepší a krásnější, ale tento kůň, to je kůň obranář. A je důležité si pamatovat, že naše figurky mají napadat, ne bránit. Samozřejmě, ten černý kůň je. Taky špatnou figurkou, ale to je figurka našeho soupeře. Takže z tohoto pohledu je ten kůň horší figurka, ten kůň má napadat, a proto zahráme kůň D2. Proč? Protože když se zbavíme těchto dvou pěšců, jako vyměníme je, tak na konci soupeří zůstanou špatní pěšci. A skoro každá koncovka je pro černého teďka špatná. Kdyby se nám podařilo vyměnit dámy, tak ta jecovka je na, na hraně výhry. Dobře, stalo se kůň C6, kůň E3, šach, šach G3, šach, něco takového, dáma G4, dáma F5 a já si myslím, že je docela pohodová hra. Pojďme na další ukázku a v tomto okamžiku je na tahu bílý. Co si myslíte, že teďka bude bílý hrát? Další typická pozice, kde není taktika, kde se dá hrát cokoliv, ale jenom jeden tah je nejlepší. Dobře, střelec určitě dělá dobrou práci, tak trošku zlobí černé figurky na F6, E7 a D8, e, takže ten je ještě dobrý, ten kůň napadá, dělá něco v centru a brání našeho krále, ten je dobrý, věžka, centrální pěšec potřebuje podporu, dívá se na pěšce a na dámu, to je taky solidní, dáma možná nic moc, ale dejme tomu, co dělá tahle ta věžka na B1. A takovou rychlou analýzou, řekneme si, že máme hrát věžkou. Nebo prostě máme pracovat s tou věžkou. No a teďka si můžeme říct, co s ním budeme dělat. Já osobně, protože jsem malinko lenivý hráč, bych zahrál jednoduchý tah dáma E3 a věž D1. A asi by to bylo správný, protože dáma na E3 stojí lépe než na C1 a věžka na B1 stojí na D1 hodně lépe. Teďka by jsem se pochválil a řekl bych jsem si, wow, já si ty figurky dneska krásně vylepšu. Ju. pozor, je důležité se v party chválit. Když sami sebe pochválíte, samozřejmě to nikdo za vás neudělá, tak si budete víc věřit. Budete mít důvěru, že dneska máte svůj den a že dneska vyhráte. Je důležité se v partích pochválit, ale je důležité taky se snažit najít lepší tah. A ten nejlepší tah byl věžkou. Samozřejmě to je nejhorší figurka, ale věž A1. Já vím, že to zní divně, ale minimálně bychom hráli věžkou eh, na D1. Protože po věž G8 přišlo vzetí, vzetí a věž A5. Ajajaj, ajajaj, ten pěšec to už moc dlouho neuhraje. Z nejhorší figurky věžka na B1 ta nejlepší figurka na A5. A o tom jsou právě ty šachy. Když se nám podaří z nejhorší udělat nejlepší, tak vyhráme. Střez na B5, C4, B6, věž A1, střez na C6, věž A6. Je tam nějaký materiál a zase nám to ta věžka uhrála. Když nás zpátky a necháme tu věžku na B1, tak možná na tu věžku to prohrajeme, protože hrajeme bez věžky. Když ta věžka bude hrát, makat pro nás, tak nám to ta věška vyhraje. Já si myslím, že to bylo hodně pěkný. Pojďme se podívat na další ukázku. Na tahu je bílý. Je to hodně lehký. Tak jo, co bude bílý hrát? Když se podívám, tak řeknu, věžky jsou Dobré, tady jsem spokojený, ale nejsem spokojený s těmito třema figurkami. Prostě s žádnou nemůžu být spokojený. I ten kůň na Fotři by mohl dělat něco lepšího pro mě. Buďte přísní na své figurky, nebuďte na ně hodní. Oni jsou vaši zaměstnanci, oni jsou vaši otroci, oni jsou vaší, vaší armádou, která musí pro vás makat. Dobrá, pojďme si říct, že by tento střelec. Dejme tomu, mohl stát na F3. To by nebyl špatný střelec, kdyby stál na F3. Super. Co tento jezdec? No, tento jezdec by potom mohl jít na D2, E4 a třeba C5. Tak, máme plán pro dvě figurky. Co tento špatný střelec? Eh, strašně rád bych ho vyměnil. Když to půjde, tak ho vyměním. Když to nepůjde, nechám ho tam, protože teďka mám práci se dvěmi figurkami. A uvidíme, jak se to bude hrát. Bílý Anatoly Karpov <laughs> zahrál jezde na D2, takže to hrajeme jako Karpov. Super, tomu rozumíme. A4. Dobře, střela F3, vylepšovačka střelce, jezdce na E4. No a teďka na tahu Bílý, zase se na to podíval a řekl si, co mám hrát? Dobrý kůň, dobrý střelec, dobrá věžka, dobrá věžka, špatný střelec. A přesně tak to přemýšlel Karpov a právě proto byl nejlepším hráčem na světě. Pozor, tak to musíme přemýšlet u každého tahu. Když tam je taktika, tak ji musíme vyřešit. Když tam je strategie, častokrát to bude na naše figurky. Špatný střelec, co s ním? Jak to Karpov tady vyřešil? zahrál A3 a střel na B4 a vyměnil toho střelce. Prostě Karpov nechce mít špatnou figurku. Karpov nechce hrát špatné šachy a po A3 střel na B4, vzetí, vzetí, jed na B6, jed na C5. Fantastický jezdec, super, super střelec a teďka mu nehrají ty věžky, takže Karpov bude muset něco dělat s těma věškama. A samozřejmě nebude spokojený s tímto králem, pořád, pořád je co zlepšovat. To je na těch šachách to nejkrásnější. Střelec na A8, věž A1, dobře, kdyby šel jezde na C4, tak mu Karpov tady hodí tak B3, trošičku ho tam pozlobí a vylepšujeme si krále na F1, hmm. Karpov nechce měnit svého jezdce, samozřejmě pozor na to, náš kůň je o hodně lepší než kůň na D7, proto nemusíme měnit naše dobré figurky a můžeme si je nechávat. Je dobré nechávat soupeři špatné figurky, no a teďka běž A3, která figurka je špatná, hmm, asi nehraje král, teďka zahrál B3, a která figurka je u bílého nejhorší, opět. Dobrý, dobrý. No, mám oni strach, ale dobrý. A co ta věžka? Proč by nešla na A1? A je tam. Eee, teda figurka teďka by mohla něco dělat, něco lepšího. Oky, oky, oky. A třeba ten střelec by mohl na D1 podpořit ten souboj, ten oheň, ten plamen na A4. No, zetím vzetím. A je to spíš víc. Samozřejmě a pak to Karpo vyhrál. Není to těžký, dáme si to ještě jednou. Mně se to hodně líbilo, takže v tomto okamžiku vidíte, že nám hrají tři figurky a hraje to Karpov. Karpov si řekne, že ví v tomto okamžiku, co má dělat s jezdcem a střelcem, milopolným, a to černopolního si nechá na později. Takže jezdec jasný, střelec jasný, jezdec jasný, no a teďka vidí, že může vyměnit svého špatného střelce, ten okamžik právě teďka nastal, proto zahraje A3, střelec na B4 a zbaví se toho střelce. Okidouky. Karpov dáje se na C5, má dvě dobré figurky, střelce a koně. No a ty věžky, které bývaly před tím dobrými, teďka nejsou úplně skvělé a právě s těma se musí pracovat. Věž A1, aby trošku zabránil taho kunce 4, nehraje král, nebude měnit svého dobrýho jezdce, to dává smysl. Věž A3 připravuje B3, vylepší krále, zahraje B3, nehraje mu věžka, z těchto čtyř figurek je nejhorší ta věžka. Střed na D1 a vyhraje pěšce. Hotovo. Co mě se tady líbí, ještě jedna pravda. Že v tomto okamžiku máme špatné tři figurky a dobré věžky. A když ty tři figurky vylepšíme, no tak pak budou špatné věžky. To neznamená, že nějaká figurka je dobrá a je dobrá na celou partii. Ono se to stále mění, jako kdybyste jeli autem nahoru, dolů, dolů, nahoru a vlastně musíte přemýšlet, která figurka je nejhorší a neplatí to, že dobrá je dobrá na pořád. Tak jo, dáme si další ukázku, ať nezdržuju. Strašně jednoduché. Natahuje bílí, co bude bílý hrát. Máme tři figurky. Možná ten král by mohl jít sem, ale pozor, není to naše nejhorší figurka. Věška není naše nejhorší figurka, máme hrát tou nejhorší. Ten jezdec. Co dělá ten jezdec? Je to strašně jednoduché, když se takto zeptáte, když to takto vidíte a najednou víte, že máte hrát jezdcem. Nemáte hrát králem, nemáte hrát věžkou, máte hrát jezdcem. Dobře, ten kůň by mohl stát výborně na F5, výborně na G4, výborně na C5, no tam asi ne, nebo někde tady. Proto ten bílý zahrál jezdec na D2, připravuje jezdec D4, jezdec F5. Že jo, Soupeř tomu ale zabrání a zahraje tah C5. Natahuje bílí, co bude bílý hrát. A znova, dobrý král, dobrá věžka a ten kůň se zase nějak nepovedl. Nestojí dobrý, že ne? Dobře, ale když zahrál D5, tak nám dal políčko, že zahrál C5, nám dal políčko D5. Ten kůň jde zpátky, protože ten bílý s tím koněm pracuje a míří na políčko D5 tak, tak, tak a je úplně jasný, že ten kůň je dominantní v té pozici. Mně se to moc líbí, prostě jak to ten bílý hrál. Zase byl to Anatolij Karpov mezi námi. Takže jasné je, že nehraje dobře ten kůň. Ten kůň začíná pracovat, začíná hledat dobré políčka. Pozor, máme hrát tou nejhorší figurkou. To je kůň, no a teďka, když se nám nepodařil plán, tak musíme změnit, zamyslit se a najít pro tu nejhorší figurku to nejlepší políčko. Takže tak, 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 tak a je to. Další ukázka. Natahuje bílý, co si myslíte, že bude bílý hrát? Hmm. Je to trošku chyták, protože není to vždycky o strategii. Někdy to je o taktice. A taktiku musíme taky kontrolovat. Nemůžeme si myslet, že šachy jsou jenom o strategii, jenom o vylepšování. Protože tady, každý, kdo neviděl celé sběr D4, tak si ho teďka spočítá a zeptá se, jestli tady bílý nevyhrá figuru. A doufám, že máte pravdu, protože po vzetí napadnete nejenom věžku, ale hlavně napadnete i střelce. Pozor! Šachy jsou hodně komplexní hrou a musíte být dobrými hráči ve všech kategoriích. To znamená zahájení, střední hra, koncovka, strategie, taktika, profilaxe samozřejmě. Je to hodně, ale to, abyste zahráli dobrý tah, kde není taktika, já si myslím, že vám tohleto video může hodně pomoct. Doufám, že se vám tohleto video líbilo, jestli ano, tak díky za každý like, odběr, komentář a dáme si třeba nějaký bonus. Mám tady další diagramy, můžeme se na ně podívat. Tady, to je, to jsou trošku pěšcovky, pěšcovky, které bychom měli umět, jsou to dobrými tréninky na propočty variant, protože pěšcovky se dobře propočítávají a hlavně se dlouho, daleko dají spočítat. Natahuje bílý a bílý vyhraje. Bílý samozřejmě vyhraje, když tady ty dva pěšce zastaví nebo vezme a pak vyhraje volným pěšcem. Takže správně tady je na E2, na F2, vezme ty pěšce a pak to vyhraje, protože tento pěšec je strašně rychlý. Já vím, že to bylo lehký, ale prostě není to lehké to odtahat, ale je to těžší si to v hlavě představit. Prostě na E2, na F2, na G3 a pořád ty varianty kontrolovat. Je to opravdu strašná síla se naučit pěšcovky dobře počítat. No, to bylo jiné kafe, i tohle je pěšcovka. pojďme si už počítat, jak to bílý vyhraje. A bílý vyhraje, když bude král D5, a já to táhat nebudu. Půjdeme na D5, on půjde G4. Pak půjdeme D6, on půjde G3, dáme si dámu, on to vezme, půjdeme C7, G2, dáme šach, šach a mat. <laughs> tak a teďka si to spočítejte. V hlavě si to ukažte, abyste si ty varianty viděli, protože toto je fakt nejlepší trénink na propočty. Ještě jednou, na D5, na D6, šach, šach a mat. Tak to bylo trošku z koncovek, možná zákeřný, ale pojďme zpátky do našeho tréninku. Natahuje černý, co bude černý hrát. Máme tři figurky, jasné, že tady není taktika, ta nejhorší je ta věžka, kde ta věžka má jít, má určitě na sloupec, spojit se s věžkou a napadat pěšce. Super, že Dobře, v tomto okamžiku máme tři figurky, která z těch figurek je asi nejlepší nebo nejhorší. A na to věžka nic moc a kdyby šla na D4, tak je to úplná bohyně, proto věž D4 a podle našeho plánu jsme zahráli správné šachy. Jednoduché, silné, ale opravdu nejlepší. Dobrá, natahuje černý, trošičku těžší, co bude černý hrát. Jasný, asi nejhorší figurka je střelec, figurky by měly napadat, tak zahrajeme střelec na A6. Můžeme i střez na B7, ale střez A6 může být silnější, ale správně je hrát střelcem, protože to je naše nejhorší figurka, no potahu střez A3. Co budeme dělat? Co budeme hrát? V žádném případě nehrajeme dámou, protože to je naše nejlepší figurka, Nehráme jezdcem a nehrajeme střelcem, protože to jsou figurky, které už hrají, ale nehraje nám věžka na A8 a nehraje nám král. Není zdravé stát králem v centru šachovnice, proto velká rošáda je úplně v pohodě. A najednou jsme prostě rozehráli všechny figurky, potom budeme vylepšovat jezdce a možná se podíváme, že tento kůň nic moc nebude hrát na C6. Stalo se F4, D5, velká rošáda, no a natahuje černý, a co si myslíte, že bude Černý hrát? Já bych hrál určitě věž E8, protože jsem líný hráč, který si myslí, že věžka na H8 nehraje a proto má jít na E8, ale někdy by řekl, že lepší bude tento kůň, který nehraje vůbec nic. Když se podíváte, tak tady nemá vůbec co dělat. A možná to je nejhorší figurka Černého. Víme, že mají figurky napadat, protože když napadají, tak jsou silnější a zahráte správně jezdec na A5. Po tahu C5 vám vysí na A6 celec, toho se rádi zbavíte a najednou máte překrásný ovězce na C4. Ze nejhorší figurky ta nejlepší. To je překrásný, mi se to strašně líbí, protože ten kůň na tom C6 opravdu stojí jako neknuba, prostě ňouma má lepší. Ale když mu dáte šanci, tak vám tu parti vyhraje. Další ukázka, jestli ještě nějaká je. Mhm. Je to jednoduchý. Natahuje bílý, co si myslíte, že bude bílý hrát. Máme jenom tři figurky, je to jednoduchý. Ten král, ach, já vím, že by mohl být lepší, třeba stát tady, já vím, nebo tady, tam asi ne, <laughs> ale je tam dáma. Takže pozor, ten král se ještě bojí. No a tak máme dvě figurky. Teda z těch dvou figurek je slabší. Budeme hrát tou slabší figurkou, ne tou lepší. A tento střelec se mi strašně líbí, protože snad si neumím představit ani možnost, že by ten střelec byl někde lepší. No a když tento je dobrý, to znamená dáma je špatná a dáma C3 je vyhrávající tah. A opět jsem našel to nejlepší, to nejsilnější za pár vteřin. A přesně takto se mají hrát čachy. Uh, Dobře, natahuje bílý, dáme si jenom jeden tah. Je to trošku komplikovanější, ale je to lehký. E, pojďme, dobrý, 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 co hraješ, nic. Pojďme si dát pod pěšce na D1, protože pak zahrajeme E4. A věžka se dívá nejenom na pěšce, na koně, ale na dámu. Je dobré dávat věžku tam, kde je soupeřová dáma. Super, jednoduchý, silný a já myslím, že je lehký. E, natahuje černý. No, a toto je trošku češí oříšek. Doufám, že ho zvládnete. Tak jo, e, co hraje tento kůň? Vůbec nic. Kde ten kuň má stát? Ten kuň má napadat. Takže když půjdete na G6, dobrý, není to špatný, ale co napadáte? Vůbec nic. E, když půjdete na C8 a, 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 a nic moc, na G8 žádná sláva. Samozřejmě, na F5. A tam je střelec. E, naše figurky mají napadat, neměli by couvat, měly by postupovat. Když dáte střelce na E4, dáte jezdce na F5 a tím pádem rozehráváte i střelce na F8. Nevěříte? Střelec na E4, jezdce na F5 mm, a za chvilinku tady vezmete pěšce. Ale jen se podívejte, jak se si krásně vylepšil jezdce. Mm, černý zahrál A5, Vzetí na A5, dáma A5, tím pádem se i naše dáma vylepšila. G4, no, tak jsme si vzali pěšce, že jo. A je to. Nic moc zásadního, těžkého, nepochopitelného v tom nebylo. Prostě nehrál kůň, nehrál stelec, nehrál dáma a král v centru. To všechno se musí vyřešit. Když se podíváme na další ukázku, tak hmm, na tahu černý. A co si myslíte, že bude černý hrát? Nejhorší figurka bude ten kůň. Já nevěřím, že tady má nějakou perspektivu a ten černý zhrál je zde na E7. Dobře, přišlo G3, G6, no a H5, je 4 přišlo zetí na F4, je z F5, je D6, je E4. Ale rozumím, že toto nebyl zrovna ten nejlepší diagram. No jo, a jsme na konci, protože, jestli si pamatujete, tak jsme tady našli tohoto střelce a zahráli třeba na B8. Uf! Dneska trošku další video. Doufám, že jste vydrželi někteří z vás až do konce a že něco si odnesete. Doufám, že i takové videa mají svůj význam a smysl a pomůžou vám hrát lepší šachy. Na konci tohoto videa díky za každý like, odběr komentář a budu rád, když se potkáme zase někdy příště na kanále Robert a Petr Šachy. Mějte se famózní. A třeba si někdy vzpomeňte na nejhorší figurku a tu si vylepšete. Uvidíte, jaké to potom budou krásné šachy. A se daří. Čau, čau, čau.